Vodnáři, ahoj! Tak, toto je prognóza na září. Září je měsíc, ve kterém končí léto, začíná podzim. Září je měsíc, ve kterém se sklízí úroda. A září je krásný měsíc, který je vhodný na vycházky a říká se, že září je nejkrásnější malíř. Co vás v tom září čeká? Tak my se podíváme na 31.8. proběhl úplněk ve znamení ryb. Ten úplněk ve znamení ryb byl významný proto, že Saturn dělal konjunkci s Lunou. A Saturn je v rybách teďka 3 roky a pro vás vyzdvihuje celé 3 roky téma, které právě i tím, že je úplněk v těch rybách v konjunkci s tou Lunou, tak teď se vyzdvihnou nějaké ty věci. Takže dívejte, máte se soustředit na to, abyste vydělávali peníze podle svých představ. Takže co vy potřebujete k tomu, abyste byli pracovně spokojeni? Svobodu, šéfa, který nebuzeruje, nebo vůbec žádného šéfa, nejlépe volnou pracovní dobu a nejideálnější, aby vás práce bavila. No, takže takovou práci si hledejte, máte-li, tak ji rozvíjejte, pracovně se hodně zlepšíte a právě v září, nebo ve druhé polovině srpna, ale v září, dostanete od vesmíru napovědu, že se něco pracovně ve vašem životě bude opět měnit. Já vím, vy řeknete zase. No jo, jste vodnáři, to znamená, že vládne vám Uran, čili váš život je samé překvapení a důležitá témata. V případě, že podnikáte, udělejte nějakou razantní změnu, zásadní rozhodnutí, udělejte něco jinak. Změňte něco, udělejte něco jinak. 15.9. proběhne novoluní ve znamení Panny, které má na starosti téma zdraví, psychickou pohodu, preventivní prohlídky. Vodnáři, jak vy to máte s financema? Protože v tom září byste se měli podívat na to, jestli dobře hospodaříte, jestli máte všechno zaplacené, překontrolujte si pojistky, můžete si něco koupit, můžete do něčeho zainvestovat nebo to naplánovat. Je to velmi dobrý měsíc, nebo vůbec ten srpen, září a ještě část toho 10. měsíce bude hodně o vás, o penězích, ekonomice, vydělávání, investicích a o navyšování životních hodnot. Může se stát, že se vám navýší majetek, ale životní hodnoty nejsou jenom o penězích, to je jasný. Někteří vodnáři budou řešit sexualitu svou anebo svého partnera, a nebo je čas si o sexualitě ve svém životě vlastně promluvit. Jak to cítíte, jak to máte, je pro vás důležitá, není pro vás důležitá. No, Jupiter se nachází v Býku a jeho postavení znamená upevnit pozici v bydlení, doma, kolem bydlení. Vodnáři, upevňujte a budujte stabilitu v oblasti bydlení. Dejte si do pořádku vztahy s ženami ve vaší rodové linii, ale také s důležitými ženami, které byly nebo jsou a nebo budou součástí vašeho života. Vodnáři, a co tělo? Mějte krásné tělo, to znamená sportujte, cvičte a nebo používejte kvalitní krémy, prostě udělejte si nějaké téma, ve kterém své tělo budete hýčkat. Na konci září 29.9. proběhne úplněk ve znamení Berana. Když se dívám na vodnáře, koukám, že tam není žádná planeta transitující. Úplněk ve znamení Berana vodnáři vám přinese zajímavou zprávu, nápad, myšlenku. I kdyby se tvářila komplikovaně, není komplikovaná. Můžete dostat dopis, můžete dostat e-mail, můžete dostat
nebo může vás napadnout nějaká informace. Věci jsou od toho, abyste řešili. Vy to víte, vy jste vodnáři, ale prosím vás, vodnáři, když budete něco řešit, tak myslete. Myslete, nejdříve myslete, potom konejte. Někteří vodnáři to mají opačně. Nejdříve konají a potom jsou teprve donuceni myslet. Tak to není správně, udělejte to opačně. Vodnáři, jestli máte auto, nechte si ho překontrolovat, dejte si ho do pořádku, podívejte se, v jakém je stavu. Jestli nemáte auto, tak přemýšlejte, jak se k němu dostat a buďte opatrní na cestách. Čekají vás cesty, čeká vás vyřizování. Nic neodkládejte, vyřizujte, papíry neodkládejte, vodnáři, to se nikdy nevyplatí. Rozhodnutí neodkládejte, prostě řešte, řešte, řešte a řešte, vzdělávejte se a uvidíte, když to vyřešíte, budete mít klid. Tak krásné září, milí vodnáři, já vám přeju, ať se vám daří a těším se s vámi u další prognozy. Mějte pěkné září, ahoj!